Babce a děvčata, dneska vám ukážu jistý a funkční způsob na zvýšení FPS a výkonu v Counter-Strike. A to i přesto, pokud máte sebe víc starý a špatný počítač. Zvýšení výkonu funguje ale jenom tehdy, pokud se koukneš na celé toto video a doopravdy si všechno nastavíš tak, jak budu ukazovat. Od začátku videa až po konec. Celé dny a noci jsem totiž zjišťoval nejlepší grafické nastavení, herní nastavení a nejlepší nastavení v Counter-Strike, které zlepší FPSka na kterémkoliv počítači. Nedávno jsem se dokonce i koukal na to, jak starý je můj počítač a zjistil jsem, že jsem tento počítač kupoval v roce 2019. Takže tento počítač už je starý přes 5 let, už není nejlepší, tím pádem si myslím, že budeme na stejné vlně. A jak jsem říkal, pokud použiješ všechno tak, jak ukazuju podrobně v tomto videu, tak ti zaručuju, že tvoje FPSka půjdou jedině nahoru. Nejdříve si pojďme pročistit počítač a nastavit ho tak, aby běžel na nejvíce FPS. A jako první si zkontrolujte, že nemáte zapnutý herní režim. Koukal jsem, že v hodně videí se tento herní režim doporučuje zapínat. Přitom, když se podíváme, tak velký rozdíl moc v tom není v nějakých hrách, ale někomu ty FPSka dropují víc v CS2, když je to zapnutý. Jako například tady v tomhle tom videu. Další si nastavíme Windows na výkon, otevřeme si v souborech tento počítač, tady pravím vlastnosti, přestit nastavení systému, nastavení a tady dáte optimalizovat pro výkon. Aby ten video zase nevypadal zase tak špatně, tak si tady můžete naklikat jako pár vlastností. Pokud nevíte teda, co si zaškrtnout přesně, tak si to můžete udělat tak nějak, jako to mám já. Otevřeme si ovládací panely přes vyhledávání, tady hardware a pak možnosti napájení a tady všichni nastavte vysoký výkon. Můžete tam mít i více nabídek, než mám já, ale i přesto si nastavte ten vysoký výkon. Jako další věc si otevřeme správce úloh. To uděláme tak, že klikneme pravým tlačítkem na dolní lištu a tady dáme správce úloh, nebo otevřeme přes kombinaci Ctrl plus Shift plus Escape a tady si v této části zakažte všechny aplikace, tyto aplikace vám totiž na pozadí mohou ubírat na výkonu. Teď napíšeme do vyhledávání vlevo dole procento temp procento a otevře se vám složka, kam váš počítač ukládá všechny dočasné soubory. Toto všechno označíme s pomocí Ctrl plus A a odstraníme. Teď půjdeme zase zpátky do tohoto počítače, otevřeme Cčko, Windows a tady temp a zase všechno odstraňte. Předtím, než se koukneme teda na nastavení hry, je důležité, abyste měli nejnovější ovladače vaší grafické karty. Pokud nevíte, jakou máte grafickou kartu, tak napište do vyhledávání DXDIAG a tady můžete najít název vaší grafické karty. Stránky na stažení ovladačů jak Nvidia, tak i AMDčka budete mít dole v popisku. Stačí, když tam dáte svůj název své karty a pak postupujete podle pokynu. No a když jsme u těch grafických karet, tak se pojďme pobavit o jejich nastavení. Counter-Strike to nehraje tak velkou roli, jak například v ostatních hrách. I sám CZMarv se bavil na toto téma ve svém videu. Tohle to moje nastavení je, dá se říct, z 99% defaultní. Tady jakoby nic, jakože nic tady neupravuju, nic tady jako nemám jako nějak extra jinýho nebo tak. Stejně to primárně bude upřednostňovat to nastavení té hry, jo. U AMD je to lehce něco jiného, takže tady si klikněte pravým na plochu, Quick Setup, a tady dejte Gaming. V hlavním menu pak dejte Gaming, Graphics a tady si dejte Gaming. Dole si ale v nastavení změňte Image Sharpening na 80%, Vertical Refresh dejte na Always Off a u Texture Filtering dejte Performance. A hned pod tím dejte ještě Enabled. Jako další věc si otevřeme Steam, tady klikneme nahoře vlevo na Steam a nastavení a tady na vymazat data. Potom klikneme na stahování a smazat cache stahování. A než si zapnete hru, tak si na závěr restartujte počítač, aby se vám všechny změny aplikovaly tak, jak mají. No a po restartu počítače si znova otevřeme Steam a klikneme pravým na Counter-Strike. Dáme vlastnosti a tady dole máme takovou kolonku, která se jmenuje možnost spuštění. Kam napíšeme tyto komandy. První Allow Third Party Software je, pokud teda například vytváříte nějaký videa na YouTube nebo streamujete, tak abyste mohli zachycovat obrazovku. A dále jenom command threads a hodnotu toho, kolik máte jader v počítači. No a abyste to zjistili, musíte nejdřív zapnout Counter-Strike, kdy si teda v nastavení zapnete konzoli a tady napíšete příkaz sys, info. Vyjede vám velká hromada textu a úplně nahoře můžete zjistit, kolik váš počítač má jader a kolik z nich doopravdy používá Counter-Strike. Toto je mimochodem jedna z věcí, která pomohla spoustě lidí. Vždy si to na ten Steam zapište tak, kolik chcete, abyste využívali jader. To znamená, že já se sem napíšu sedmičku a aby to fungovalo, tak k tomu počtu těch jader musíte připočíst jedničku. Tím pádem využívám všech 6 jader. Tak tady jsme skončili a jdeme si zapnout teda to CSko. Tady v nastavení se nejdřív koukneme do obrazu a v každém případě si zapněte tady tu celou obrazovku. V takovém případě budete mít totiž vždy nejvíce FPS. A dole si zapněte největší obnovovací frekvenci, kterou vám umožňuje váš monitor. A tady tohle rozlišení je teda na vaše uvážení podle toho, co hrajete.
Já, jelikož už jsem zvyklý z CSGOčka, tady mám 4:3. Dále se vrhneme na to nejdůležitější, a to na nastavení grafiky ve hře. Nejdříve si vše nastavíme na low a nastavíme si vše postupně. Boost Player Contrast necháme zaplý, protože to by FPS žád nemělo. A navíc vám to dává kompetitivní výhodu, že ve hře vidíte obrys kolem hráčů. Vertikální synchronizaci necháme na CMA A2. Toto si teda ale můžete taky kompletně vypnout, pokud chcete, mě to teda vyhovuje takto. Global Shadow Quality může možná trošku žrát to FPS, ale tady vám všem doporučuji si nastavit na high, abyste viděli stíny vašich nepřátelů a měli tím pádem i větší výhodu v některých situacích. Pak dáme low, billionaire, low a u particle dáme low nebo medium. Amber dáme na disabled, no a tyto dvě věci nechte takto na quality a disabled. Jinak vaše hra bude vypadat totálně nekoukatelně. A poslední, Nvidia Low Latency, necháme na disabled. No a teď, když už máš CSGO nastavené, tak mi napiš dolů do komentáře, jestli jsem ti pomohl, a mezi tím se můžeš kouknout na toto video. Díky a měj se.